Nechce, nechce. Ano, rodiče. Vylešujeme solo Starkovi rodiče. Udám kolečko, jo, kolečko. Jdeš na to, Miro. Musíš jít na sebe někdy. Tady jsi také. No, no, jsou tady, ale to je lepší, když to jako, rozumíte. Staraj se tady o tvoju. Máš solo. Se u nás musí postarat jinší. Vlastně. Oj, jak se jmenuješ? Kolik má? 3 roky a Liduška. Liduška, Liduška, jsi šikovná tanečnice. Tady máte děti to jako tak násilně dělat. Počkejte, já musím, pardon. Já tady jen proběhnu, děkuju. Moc tam teda nemá, běž si nahoře. Je tam dost, je to velká nádoba. Hlupanec. Už bylo. No. Tak hostička dva. 50 minut, to bude do pětka.
dávaj 50 kg. Endemu, pohledu to ještě u mě. Pojďme. Pojďme. Děvčata, pojďme.